Ahoj. ahoj. Vítáme vás u dalšího videa na Fitness 007. Tentokrát se s Peťou probereme téma reverzní diety. Hmm. To už jsme jednou trošku naťukli, já si myslím. Určitě jsme o tom mluvili, nebylo to samostatný téma. To asi ne, no. Bylo to, to v otázkách bylo... zahrnutý, mm -hmm. ale tak údajně se na to lidi ptají, tak uh, zkusíme prostě video jenom tady jenom k tomuto tématu, s pár otázkami mm -hmm. a půjdeme na to. Takže, co je to reverzní dieta a co je jejím cílem? O reverzní dietě často slyšíme u závodníků, ale dá se praktikovat i ubučení, u obyčejných smrtelníků, kteří se snaží o redukci váhy, ale chtějí se vyhnout jeho efektu. Tak, já nevím, jestli u nás závodníků je to stejný jako ty jsi to zažil s běžnými lidma. Tak že ono... zkus dej závodnickou, já dám potom tu civilní. My jsme totiž tady zpět o tom, že slovo reverzní dieta slyšel tenkrát poprvé, přitom to dělá už 20, dvacet, <laughs> dvacet let, viď? Tehdy to no bylo, tak jo, jo, protože ty nežravci už byli, nebylo jich tolik, těch jako chronicky vydietovaných, ale už byli v té době. Jo, jo. Jo, a to bylo vlastně, vlastně to bylo takovýto. První období, kdy jsme si troufli ještě tehda s doktorkou Kateřinou mluvou říct, že, něk, že spousta těch tlustejch jsou podvyživený, že jim naopak musíme přidat jídlo. To se mohla ta, ta, tehda ta obezitologická společnost jako úplně posrat, když jsme tohle to řekli. Jo? Protože samozřejmě, co tlustoprt, tak ten se musel samozřejmě vyžrat, pardon, že to říkám mm -hmm. takhle, ale používám tu terminologii, která která tam zaznívala, že ze vzduchu to ty lidi nemají a vůbec nikdo nechtěl připustit, že ten člověk si, si to mohl úplně v klidu vydietovat a zůstat i s tou vysokou váhou na relativně nízkým příjmu. Tak, když půjdeme k tomu, co je reverzní dieta a co je jejím cílem, tak z hlediska toho závodního, co se doporučuje u závodníků, je to z důvodu toho, že když jdete na závody, snižujete kalorický příjem, to znamená, začnete například na 3000 kaloriích, postupem snižujete samozřejmě hodně k hranici toho bezálního metabolismu. U hodně lidí až na 500 třeba. Některých až pod hranici bezálního metabolismu, což samozřejmě je obrovský problém. A to tělo je samozřejmě vyšťavený, je přetažený, žárá po přežilo vůbec. Záká mu kortizol z uší. A, A dříve hodně závodníků dělalo to, že skončili vlastně závody, a oni tam příkaz nějaký třeba 12 000 kalorií na šup, druhý den a 3 000 kalorií. A krásná forma, že jo? Najednou bylo po závodech a ty vole. A forma. Krásná forma, ale byla tak jako na tři dny asi. Ano. Než se to tělo samozřejmě dovolil pro ně takový šok, že se zelalo vodou, začalo rychle nabírat na tuku. Protože on vždycky si říkalo, první to je se akce, že ale první týden to vůbec nesmysl. Si tuky. Je to naprostý nesmysl, protože to tělo chce přežít, najednou jste mu ubírali, ty kalorie, které potřebuje vůbec k tomu přežití, pro tu regeneraci tkání a všeho. A najednou mu dopřejete tu možnost, tak samozřejmě začne pohlcovat všechno, co půjde, no a ten nadbytek si ukládat. A teď jenom pardon, že do toho vstupu řekněme si, že tohle to se nestane po týdnu, když si dopřeju jako relativně hodně nízký příjem, že ta sportovní příprava je dlouhá a těžká. Měsící, to znamená několik měsíců. Tak, ale to znamená, že tam ten deficit, protože oni si všichni myslí, že když půjdu na bazál nebo lehce kolem bazálu, nebo lehce pozdě se nic neděje, ale tady je potřeba si uvědomit, že ten rozdíl mezi tím bazálem a tou spotřebou u toho závodníka je prostě výrazně větší než mm -hmm. u člověka, který sedí na prdeli. To znamená, pro toho závodníka, pro to tělo je to mnohem větší stres, než když na ten bazál jde kancelářská nebo administrativní síla, že? která má bazál plus nějakou nějakých krát 1,3, protože víceméně skoro nic jiného nedělá a pohybuje se v teplém prostoru. Souhlasím, to je dobrý připomenutí. Nicméně, takže cílem té reverzní diety, aby nedošlo k tomu extrémnímu šoku, Protože mnoho lidí prostě žije v tom, že předtím jsem měl 30 kalorií a nepřibíral jsem natuku, tak těch po třech měsících na 1500 můžu jít znovu 3000, ale ono to už to jinak. To je ten jo -jo efekt, kdy to tělo se fakt přizpůsobí a změní prostě to spalování, celkový metabolismus a už to nebude tak oficiálně jako fungovat krásně. Ono to trvá dlouho trvá to... potom, ještě když ten člověk se nají, bohužel. Takže reverzní dieta. To, u toho závodníka znamená to, že postupně, ne jednorázově v pruce, ale postupně přiházujete třeba týden co týden, někdo to dělá třeba po třech dnech, postupně kalorie. někdo dělá po 100 kaloriích, někdo po 200 kaloriích, někdo po 500 kaloriích, ale je to zase jak je to hrozně, jestli po týdnu, po pár dnech, po dvou týdnech, už, už je to jakoby o tom říci, co komu sedí, nebo co mu doporučí zase jeho trenér nebo hmm. poradce. jako. Ale když to víceméně u člověka, který nesportuje, je to skoro to samý. Ten princip je úplně podobný. Já třeba jenom používám ty intervaly podstatně delší a zvyšuju třeba o 10 mm -hmm. potom. Jo, ale je pro brát potaz, že ten člověk není sportovec. To znamená, tam, tam není to, že by ten, to, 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 že se hejbu, takže by to přechroupalo ty vyšší přídavky, že vlastně přidáváme po troškách a po, po delší době. A je to taková vždycky Nechájte sáska. Se třeba po měsíci, po měsíci, po šesti týdnech. No on se navíc potřebuje třeba ošahat ty porce, protože tady se bavíme o lidech za mě, který se třeba bojí jídla, protože dlouhodobě, dlouhodobě se snažili s tou váhou něco dělat. A teď se dostali do té situace, že váha vysoká, příjem poměrně nízký, mm -hmm. do toho se objevuje strach z jídla, protože mají pocit, že cokoliv snědí, takže jim zase způsobí další nárůst váhy. U těch extrémů už i mizí pocit hladu, přestože jedí relativně málo, tak už tam vlastně ta, ten hlad není. Takže tam je potřeba napřed v uvozovkách uklidnit tělo i duši s tím, že vlastně se nic zásadního neděje. Ale když se mi někdo zeptá, a jak to půjde dál, já říkám, já nevím. Já znám lidi, kteří po měsíci se v uvozovkách ten metabolismus, po tom, co se jenom lehce přidalo, chytil natolik, že najednou uh, jako 4 kg dole, ale mm -hmm. z toho třeba kilo aktivní hmoty, to znamená, je vidět, že tam jako zabralo to spalování, ale u někoho se ne, neděje vlastně vůbec nic a ty jsou zabetonovaný, a jedí, nejedí, prostě ta váha drží, drží, furt na stejný, na stejný úrovni. Jo. Takže a to dokonce mám i pár takových, který i když to jídlo začnou přidávat a začnou se hejbat, stejně se nic neděje. To jako musím že tam to je jako fakt jako frustr, když ti přijde holka, ženská s 12 kilokaloriemi a má, váží 90 kilo, tak jako ano, někdo řekne, hele kecá, to by nemohla, ale ty prostě na to mídle přidáš, ale ono se nic neděje. On a já mám víc energie, cítím se líp, mám větší radost ze života, jsem taková jako, ale váha stojí. Že? <sík> A že to zažíváme čím dál tím častěji. Tohle. Ano, no, protože těch jako tam, tam, je otázka, co všechno je devast, že jo, v rámci různých dietních systémů, co všechno dělají třeba ale hormonální disruptory, že jo, o kterých se dneska mluví ze životního prostředí nebo z okolního prostředí, ve kterém žijeme. A tak dále. Jo. Takže ono to mnohdy není úplně jednoduchý a když někdo říká, že to jako jednoduchý je, tak to zas až tak jako úplně pravda není a každý chronický dietář prostě ví, že co další dieta, to o to menší a menší a menší úspěch v tom, že se vlastně něco stane. Ono je jako super celý život nic neřeší, a pak změní jídlo, že to, to letí, ale v momentě, kdy já už jsem to změnil 150krát, tak, tak ty jako když vyzkoušíš všechny tréninkové techniky, tak co dál teďka, když už na nic nereaguješ? Já vždycky že lidi, kteří řeknou, že to je vlastně snadný, že to funguje prostě jenom otázka příjem výdej, tak vždycky Blost. říkám, je vidět, že s lidmi. Ano, že prostě jenom jedete v rámci nějaké teorie perfektního zdraví těla, ano. ale není to jako realita. Hele, já jsem dokonce s velmi, velkým potěšením zaznamenal, že třeba ve státech, myslím, těch za mořem, těch, co nám vždycky byly jako vzorem se Spojenými státy na věčné časy, tak tam už se objevuje nový trend, který jako říká, hele, vyserte se na kalorie, není to podstatný, řešte kvalitu jídla to je podstatný. A to, jestli tam jednou máte o trošku víc nebo o trošku méně podstatný, není, protože ten organismus se samozřejmě, samozřejmě se, se, přizpůsobuje. Ale u nás pořád to myšlení je v tom, v těch počítáních, ale Já neříkám, že to je nepodstatný, jako to jako není úplně nepodstatný, protože i tím kvalitním se můžeš ano, vyžrat, ano. což třeba šlechta ve středověku nebo. Dobře, po, po, po nějaký třeba renesanci a dál v těch obdobích. Nebo baroka, že ty děvčata byly výrazně prostorově jinak na tom a měli samý čistý jídlo. Že tam nebyly žádný vysoce průmyslově zpracovaný potraviny. Takže i jako tímhle tím se dá pochopitelně přejít, takže potřebuji být nějakým způsobem v balancu energeticky ale to hysterické hlídání, abych ty kalorie prostě přesně splnil, ty kroužičky, vole, a ty to tam obsesivně hlídám, aby to bylo ani nezelený, nebo aby to bylo jenom zelený, ale hlavně nedej bože, aby to bylo červený, že jsem nedoplnil nebo přelil, že jo, Jiříku, jestli nedoliješ nebo přeliješ, propadl zadrem, hrdlem, vole. Nech to mi přijde jako u, u, úplná úchylárna. Rozumím. Hele, teď tady máme tři to dotazy. To byla láska. No, za to, lásku. Nažrala se hada. Teda, na. No. Tady, na, ochutnal. Ochutnal. Tady spíše dotazy, ano nebo ne. No, dobře. Kvíz, tedy. Může reverzní dieta pomoci zvýšit metabolismus? Ano. Může... To je, to je, já bych řekl, tak to je přesně důvod, proč se používá, že? Ano, ano. Může reverzní dieta tady je obnovit hormonální rovnováhu? Mm ano, proto se používá, ale tady to u některých věcí to trvá trošku díl, hlavně třeba v té signalizaci pocitu sitosti, pocitu hladu, což už některé studie ukázaly, že přesto, že ten člověk uší normálně, má klasický krásný jojo efekt, jo, hezká práce, vrátil se zpátky na, na startovní čáru, tak přesto pořád tam vnímá, že ten hlad má zvýšený, přestože už neměl mít důvod protože už sype jídlo samozřejmě do sebe dostatečně. Navíc ještě, pokud na ztratí hormonální menstruaci. Tak způsob, to, se Děje, to je i závodníci, no. no. bohužel i dneska běžným lidem, který a třeba mm -hmm. jenom prostě mají tak přísnou, no, přísný ten režim toho, že jí úplně strašně podmíru, tak bohužel mm -hmm. tohle se to se to může vracet i u roky, což mm -hmm. je jako teda. Nepomůže nic, žádný vyhnání, žádný injekce na u doktora, vlastně, takže je to docela, docela hazard, tohle prostě postupovat. No. Proto já tady v tom jsem v zásadním rozporu s estetickými sportama u dětí a dospívajících holek. Tohle mi přijde jako absolutně šílený, že tohle to vlastně ještě furt přetrvává. Hmm a drtí ty holky do, do, co nejnižší váhy a nadávají jim za jídlo a nutě je do toho, aby nejedli, aby co možná nejlí vypadaly a vůbec jim nedochází, co vlastně páchají. Souhlasím. A zase se začínám rozčovat. Zase jsou v tom tak, ty teď děti. Se vrátím, a, a, kudu, a... ano, Dobrý. ne. No. ano, ne, jo. Může minim, minimalizovat přibírání váhy po delší době držení redukční diety? Redukční nebo reverzní? Redukční. Ještě jednou. Protože prostě ten reverzní dieta ano. No, může minimalizovat přibírání váhy po delší době držení reduční diety. Já si myslím, že proto se dělá reverzní dieta, aby se jako, aby se vyhnul i jojo efektu, že jo, ve chvíli, kdy se to jako je to ten... pohnojil, tak se pomaluje. Jako u toho sportu, že jo. To je přesně o tom, že pomaličku se potřebuje vracet na ten normální příjem, aby nedošlo k tomu jojo efektu. Přesně tak de facto to jenom potvrzuje to, co tady říkáme. A proto ta reverzní je to prostě tvořená. abyste jsme neděli prudký skok, ale postupně se navraceli k tomu přibírání váhy postupnému, protože ta reduční dieta je dlouhá, ještě mm -hmm. příliš dlouhá, tak prostě to tělo bohuže, bohužel, bude reagovat často tak, že bude ukládat hlavně tuk. Tak, ale tady u toho bych se ještě s vámi jednu důležitou věc, protože já jsem takový jako v liberální, pokud je o velikost porcí, že ho říkám, jako, hele, to je to poslední, abych řekl, že právě u té reverzní diety, kdy ten člověk se jako opravdu vystresuje v podstatě tím až někam na marastu, na nějakou základní linii nebo níž, a teď se bojí čehokoliv, mm -hmm. tak tam je to opravdu důležitý, si ochytal tu porci, aspoň trošku zjistil, přestal se toho bát. To znamená, tady bych to považoval za, za docela, docela důležitý aspekt toho, že si to jídlo potřebuji odvážit a zjistit, jak je to velký. Potřebuju se ujistit, že z toho nebude zase průšvih a nebudu přibírat. Jo, takže tady by si jinak řečeno i dbal na to si spočítat ty kalorie. Přesně ne? tak, přesně tak. Jo, to je atypická situace, protože spíš většinou se vždycky řeší, hele, trošku uberte, že jo, málo, no, kdo, málo kdo, dneska je ochoten neustále přistupovat na to, hele, už jste to pohnojili dostatečně, začněte přidávat. Jo, ale řekni to člověku, který se bojí jídla. No je to těžký. No je to těžký, ano. To víme oba. Ty lidi úplně jsou vyděšený z jídla, tím řekni, začni jíst. No. Ale oni mají v palici tu smyšku, no. že díky jídlu jsem tlustý, ale ono to není díky jídlu, ono to je díky úplně jiným věcem, protože ten, kdo spustil ten kolotoč na začátku, no nebylo to jídlo, to je v tom úplně nevinně. To jídlo bylo jenom prostředník něčeho, co se mi odehrávalo v té palici. Tak, tady je návod, bych nás chtěli, jak správně uchopit reverzní dietu. Už jsme to tady řekli. Už jsme teď řekli. řekli. Postupně přidávat. Tak, postupně. tak. Já jsem pro ty trošku delší intervaly, jako samozřejmě, u toho sportovce je to trošku něco jiného, protože ten po nějaký týdenní pauze se zase vrací zpátky k pohybu, takže si může dovolit rychlejší nárůst nebo toho no, no, ani ten kalorický. Týdení, no, lidi, prostě ano, druhý den až první až druhý den potom zpátky do Fitka a jeden plný bomby. Tak. Jo, takže tam my tak. to děláme, že fakt po týdnu. Mně přijde zbytečný, jako po dvou dnech to měnit, to je prostě nesmysl. Vždycky stejně ty lidi první den si dají něco, mm -hmm. na co mají chuť, chtějí si něčím dojíst, Což se taky musí dělat trochu opatrně, protože to je úplně šleha. Pak na to zažívání je úplně neuvěřitelné. Yep. Na ledviny potom ještě. Druhá věc. No, ne, nadarmo se dělal třeba minisudský experiment s že to byla vlastně reverzní dieta, jaký udělat v praxi. Mm -hmm. Protože tento experiment měl sloužit k tomu, jak zpětně vyživit hladovějící Evropu. To znamená, aby je nezabili tím jídlem, tak profesor Ancel Keys v té době napřed tu skupinu těch lidí vyživil, těch chlapů, pak je vyhladověl, dostali je podbazální příjem, no a pak jim zkoušeli to jídlo zvyšovat tak, aby je vlastně správně vyživili, ale aby jim neublížili. Takže to byla Než vlastně tomu. první reverzní dieta, jenže v té době se tomu říkalo realimentace. Hmm. Za další 50 let to bylo, třeba jinak, ale. Ano. Tak. Jaké potraviny jíst, o kolik nevyšle příjem a na jak dlouho? To záleží, to je v podstatě. Potraviny to všechno rovnoměrně. Takhle prostě... samozřejmě, pokud to byla nízkosacharidová a nízkotuková, to znám, bylo to postavené na bílkovinách, tak jediný, co možná nemusím přidávat, jsou ty bílkoviny, ale budu přidávat tu energetickou složku. Pokud ano. toho bylo celkově všeho míň, no tak přidávám, přidávám rovnoměrně. Jo, si potřeba uvědomit, že i ten trávicí trakt se potřeba adaptovat. Zná, tam nemůžu hodit z 50 gramů masa na jednou 200 denně, když ten člověk předtím nejedl ani tu bílkovinu pořádně. Většinou to je tak, že ta bílkovina je tam hodně vysoko stále, udrží těch svalů. A jenom se přidávají jako s lidem, přidávám hlavně jako sachardy postupně. Ne, ta bílkovina je fenomen. To dneska vidí všichni, všichni dietáři, prostě musí hlavně tu bílkovinu. Hlavně tu bílkovinu v tom jídle musí mít, takže pak na to ukážu, úplně, říkáš, ty vole, v 65 letech tři porce masa, na co to tam ta bába má, že Ona si to přečetla, že všude se píše, že hlavně ty bílkoviny, tak od nic ostatního nejí, ale ty hmm. bílkoviny, jak tam má dostat všechny ty lidi, kteří jako netrénují, tak nepotřebují taky musí. Já vím, že jo, být, ale protože... oni mají pocit, že když to tam mít nebudou, takže vlastně umřou. Protože všude v, tom časopis, v, těch časopisech se to píše, že hlavně hodně bílkovin a teď ten člověk vlastně neví, co to je hodně bílkovin, tak prostě všude se snaží mít jako velkou porci v snídaní, v oběd, večeři, prostě vždycky no, velkou to porci tak, je, to, tak, je, to, je to velký jako, jako business, že jo, marketingový. To je... no bílkoviny, proteinový chleb chleba a takovýhle. Ty vole, no Myslím to mi přijde jako, koupte to. to mi přijde už jako úplná úchylárna, <laughs> ty vole, třeba večerný chlebík. Pecka, no. Si ty ne? No, ale lidi to koupí, protože přesně ano, je, tam, je to bílkovinový chleba. Proteinu, jako. takže, hmm. takže určitě vraťme se k tomu, jak jsi říkala, bílkovina je vždycky tam dost takže pomalu navyšovat kalorie v rámci hmm. sacharidu a tuku. Za mě je to převážně sacharidy postupně a malinko tuky, ale zase to o tom, kdo jak co tráví, to je Jasně. to, to je strašně ano, to pořád mě přijde, že to pořád nechtějí pochopit, že i trávení je individuální věc, že i složení žlučových kyselin je prostě daný jako individuálně a že prostě každý z nás trávíme trošku jinak, už jenom z té podstaty. A teď do toho ještě připočteme různě psychické zátěže, pracovní zátěže mm -hmm. a tak dále. A to všechno na to trávení má, má taky vliv. A, já už prostě někdy jsem zoufalý z toho, že je to univerzální návod. Univerzální návod, velmi univerzální mm. návod, naje se dobře, vole. No, to je univerzální návod, který jako můžu dát. No. A teď je to za mě asi nejpodstatně nebo velice podstatný, a na jak dlouho? Jo, zase ne, abyste se navyšovali do nekonečna. Týden, týden do nekonečna. To je jako, tam musí být už taková ta zpětná vazba asi nejenom samotného člověka, nebo neřídit se jenom tím furt mám hlad, mám hlad ale ve chvíli, kdy už jako vidím, to že to zastavit, ano. po dvou měsících, jakoby, teď se bavím o závodníkovi, mm -hmm. když navyšuješ, když navyšuješ týden co týden 200 kal kal kalorií, tak samozřejmě po dvou měsících to je pak jako značná část. Mm -hmm. Takže je to o tom vypozorovat si, ale teď už začínám držet třeba i více množství vody, pod koží, jako jsem, všechno se na mě lepí, v oblečení, tam ta zmuchlaná peřina na kůži, nebo začíná, <laughs> <To mi, laughs> <je dobrý. laughs> začíná mi takový ty faldíky na těch problematických místech, tak tam hmm. už bych jako dával pozor na to. Takže jakoby není to o tom, že do nekonečna můžete zvyšovat furt ty kalorie. Hele je, je to, jako... v podstatě o tom na druhou stranu, ten závodník zhruba ví, že kolik by toho a měl sníst, třeba tři tisíce, že jo v momentě, kdy on ví, že se dostal třeba na nějakých 1500, tak si to dokáže krásně a kdy ví, kdy bude mít skončit. Takže on tam má i to, to matematicko-časový období, že ví, že třeba ano, za dva měsíce budu na nějakých třeba 27, dva 28, dva takže v tenhle moment ale už začínám daleko víc hlídat podle toho, co vlastně budu chtít. A samozřejmě, pokud mi půjde zase v rámci třeba toho tvého sportu o nárůst moty, no tak, tak budu muset zase vylíst o trošku víc přes, pokud mi půjde O To, že jsem tady někdo, kdo chce se udržet na hmm. nějaký váze nebo zhubnout přes tu reverzní dietu, no tak se dostane na 80% toho optima, ale tam končí v ten moment. A pak si s tím hejbe jenom podle toho, kolik má fyzických aktivit, protože pořád se budeme bavit o nějakých 80% hmm. optimálního energetického příjmu. To není číslo, který jsem si vycucal v prstu. To jsou v podstatě data, které vychází třeba z modrých zón nebo ze studií dlouhověkosti a tak dále. Že prostě ten, ta lehká kalorická restrikce vede k nějakému optimálnějšímu zdraví, dlouhověkosti a nižší tělesné hmotnosti. Ale jak to, jak to tam máš u tebe, jak to funguje? Protože u lidí, Co máš na mysli teď? Tohle to, tu stopku. Zatím všechno funguje. <laughs> ne, tu stopku toho, jak nevyšel příjem, protože v tom našem sportu je to o tom, že většinu odpovědností mám já jako trenér, uh -huh. nebo mý kolegové, který mají svý závodníky. A vlastně je to o tom, nechodíme, na, my neděláme s přístrojema, je to fakt o tom oku. Oko no. vidí, jak se říká, oko vidí, oko není pí. No. A... Si to dej klidně. Ne, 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 já budu Do trochu se. slušnej, Já jsem mi Zase vlastně já jsem zavolila, tam dobře. <laughs> oko vidí, oko není píča, prostě. <laughs> ano. <laughs> Takže u nás to je hrozně jako individuálně na tom, jako co vidíme, ale no. to dobrou cestou, to je to blbou cestou, už mm -hmm. Nebo stojíš na váze. Takže je tam číslo váhy a je tam ten optický no. efekt. Jak je to, jakoby, u lidí jako se jako fakt výžový poradenství? Hele, já to mám těch v podstatě za prvé to, co máš ty, to znamená, ten člověk se musí cítit dobře, musí se zlepšovat i po vizuální stránce mm -hmm. podle toho, co chce. A. Samozřejmě tam je to, co já jsem říkal, nějaká hrana, kam až to půjde, ale ta hrana se řeší podle toho, co ten člověk dělá, protože mně se třeba velmi často stává, že to posouváme, protože on tím, jak začal znova jíst, tak najednou začal mít trošku víc radosti ze života, začal mít trošku víc energie, ale začíná se k tomu i hejbat. Takže Plácnu, když zjistím, že ten optimální příjem, pokud nebude nic dělat, je kolem 2000, tak ta stopka je někde 16-1700, aby tam byl pořád mírný kalorický deficit. Mm -hmm. To zná to, co jsem říkal, těch 80%. No ale když přijde s tím, že vlastně se začal hýbat, tak já řeknu OK, tak ale potřebuji zase o kousek navýšit. To už nebude těch 16, ale když celý den chodí, snaží se stát u práce a dělá podobné věci, ještě si skočí do toho fitka, no tak tam už se bavíme o jiný spotřebě a ten příjem zase o trošku mm -hmm. postupně ho navýšíme. Protože já se s lidma domlouvám i o tom, že teď se na to vyprdněte, teď se vykašlete na nějaký zásadní fyzické aktivity, protože na to prostě nemáte, ale snažte se do toho života zavíst normální běžný pohyb. Jasně. A na to, na to, to v podstatě začneme trošku nastavit. A když se přidá aktivita, pak si domne, ale už můžete něco přidat, protože přidáme, eh, přidáme eh, tolik, eh, tolik, pohybu. Mm -hmm. e, málo kdy se teda stát, teď mám jednoho klienta, který říká, ale já už jsem přidal, já bych si tam chtěl zase dát nějaký fitko, mě hrozně baví. Tak to, tenhle ten, přístup mě, tenhle, ten přístup mě, baví, ale většinou to jako není, nám se to jako nepovedlo. To jako, tam ještě jako dobře, tak zůstaneme jo, tam, jo. Kde jsme. Ale víceméně stejně pracuješ na tom, jako, co vidíš před sebou, jak ten člověk No jasně, vytvořil. jasně. A jako přístroj mi může ukázat cokoliv, ale v momentě, kdy vidím, že ten člověk je vizuálně jiný, no tak, tak, tak prostě ano, tak, tak to jde správnou cestou, protože chybovost přístrojů a měření je poměrně značná. To jsem rád, že to říkáš. Ano, po těch 30 letech to říkám <laughs> naprosto s tím klidem, že prostě nejde o to jenom se tupě dívat do papíru, ale taky vnímat toho člověka, co máš před sebou. Tak, tahle otázka, která následuje, mi vlastně přijde stejná, co jsme říkali, jak dlouho držíte reverzní dietu a za jak dlouho lze vidět výsledky, jak se vyhnout nadměrnému přibírání tuku při návratu k vyššímu kalorickému příjmu, to jsme teď popsal. To jsme řekli všechno, ano. Prostě víc jíst, víc se hejbat, no, tečka. Ale přiměřeně tomu příjmu, který zase mám, protože jako asi není účelem přidat 200 kcal na jídle, ale v průměru zvýšit výdej o 400, tím že no. se začnu. Oh, ne, ne, Tak to jsme zase tam, kde jsme byli, možná ještě hůř. Asi tak. A poslední otázka. Můžu kombinovat cvičení s reverzní dietou, ohledně také mé sportovní výkony a regeneraci? Jasně. Jasně, můžete. Když se bavíme, musíte. bavíme o tom cvičení z toho fitness světa, tak tam k tomu potřebuje. Prostě patří ten trénink a k tomu navyšování toho jídla. Samozřejmě se vám bude trénovat pomalinku lépe a ta regenerace bude prostě na tom o, silnější. Ano. To za ano. mě. Ano. Za mě si myslím, že to k reverzní dietě stačilo. Tak jo. Hlavně se toho nebojte. Přesně tak. Díky za pozornost. Uvidíme Mějte se vásky. zase u příštího videa a Pište nám otázky dolů pod video a ať víme, co si tam dáte co, co se žádáte. Tak jo, mějte se fajn. Ciao.